Vánoce jsou za dveřmi a tak je na místě přispět pohádkovým příběhem, který ale zatím nemá konec. Král Jaromír prostřednictvím svého vyslance přesvědčil zlého piráta, aby vstoupil do jeho služeb a stal se z něj statečný rytíř, který se bez váhání pustí do urputného boje s 13-hlavou saní jménem Extraliga. Takže pokud vám tenhle ten kousíček příběhu s otevřeným koncem připomíná současné dění v hokejovém Kladně, jste doma. O ním bývaným pirátem je nový kormidelník extraligový hokejistů Kladna Jiří Čelanský, který je se mnou teď ve studiu. A jeho úkol bude náročný dostat předposlední celek tabulky z krize a posunout ho výš. Takže já vám přeju hezké odpoledne u nás na rádiu. Máte připravenou zbroj a je ve vás dost odhodlání pustit se do tohoto těžkého úkolu. Dobrý den, děkuji za pozvání a na tu vaši první otázku odpovím, pokud bych neměl dost odhodlání, tak tady dneska nesedím. Kdo vás pozval na Kladno, jestli můžu, hned první otázka? Tak v jednání jsem byl konkrétně s Vencou Bartošem a Venca Bartoš prostřednictvím nějakých telefonů s Jardou Jágrem. Uh-huh. Dostal jste od vedení konkrétní cíl? Ta konkrétní cíl nebo nejbližší cíl je samozřejmě zvednout se nejenom tabulkou, ale i herně a pokud by se nám podařilo ještě teďka v té rozjetý sezóně, když víme, že to bude hrozně těžký boj uhrát před kolo, tak by to byla taková naše, začal jste pohádkou, tak by to byla taková naše pohádka, ale určitě chceme se vyhnout baráži. Před měsícem jste měl asi jiné plány na Vánoce, jak jste plánoval Vánoce, že budou? Tak jak jsem plánoval Vánoce, my jsme očekávali narození synka a to se stalo před 3 týdnama, takže naše Vánoce doufám, že budou v rodinném kruhu, nicméně hokej do vánočního období patří, takže hokej bude taky dost. Mm-hmm. No a teď teda změnilo se s těmi Vánocemi, takže ve vašem případě, když to narození nebudou moc klidné, jak to tak sleduju, Vánoce? Tak já věřím to, že tu rodinnou pohodu udržíme v tom duchu, ale co se týká samozřejmě práce, tak to klidný určitě nebude, ale zase, když to řeknu úplně otevřeně, nesmíme se ze všeho hned zbláznit. Jaké byly vaše první pocity po příchodu na stadion, kde vyrostlo tolik legend českého, potažmo i československého hokeje? Připomínám, že pocházíte z Havlíčkova Brodu, odkud také vzešlo dost světových hokejistů. Tak jaký byly pocity? Samozřejmě to nejenom na tom stadionu jsou vyvěšeny ty velké úspěchy, jak týmový, tak individuální, ale i v dnešní kabině Kladna je hodně hráčů, který v hokeji dokázali skoro všechno, co se dokázat dá, takže to určitě tam cítit je, ale znovu říkám, to je minulost a my se musíme soustředit, co je teďka a pustit se do toho. Mm-hmm. Tak já tady mám ještě spoustu otázek, kdybyste měli nějaký dotaz, můžete ho poslat teď SMS-kou na 777 1735 29, pustíme si písničku, pak si budeme povídat dál s novým trenérem kladenských rytířů. Velice zajímavého hosta je jim čerstvý trenér kladenských rytířů. Náš dnešní host Jiří Čelanský působil v jiných týmech samozřejmě doteďka než na Kladně. Kde jste byl všude? Tak jestli mám projít nějakou svou kariéru, tak začínal jsem v Havlíčkově Brodě, kde jsme postoupili z 2. ligy do 1. ligy. Poté se Brod stal farmou Slávie, dostal jsem nabídku a šanci pracovat s Láďou Růžičkou ve Slávii, takže jsem byl 3 roky na Slávii a ze Slávie jsem šel pak do Chomutova. Teď jste na Kladně, vašimi asistenty jsou Jan Neliba a Pepa Zajíc, 2 kovaní kladeňáci. První nesmírně zkušený trenér, ověnčený řadou úspěchů, druhý naopak na začátku své kariéry. Znali jste se předtím osobně? Tak s panem Nelibou jsem se neznal, samozřejmě znal jsem ho, protože je to velká hokejová ikona, jak jste zmínil, prošel, má řadu úspěchů za sebou, nejenom na poli hráčský, ale i trenérský, takže pro mě to je vážená osoba, čest s ním dělat a s Pepou Zajícem jsem se znal určitě. Mluvil jste, nebo mohl jste nějak si vybrat do toho, jaký budou vaši asistenti? Bavili jsme se o svých asistentech, nicméně dal jsem na názor Venci Bartoše a Martina Vývody. A teď pozor, v Kladně nebývá zvykem, aby ho vedl trenér, který odtud nepochází. Jste připravený i na to, že budete třeba fanoušky o to víc sledován? Myslíte, že to může být na druhou stranu vaše výhoda, že nejste s klubem spjatý jako předchůdci? Myslím si, že,
že v této fázi sezóny, kdy se nedaří a přišla změna na trenérském postu, tak kdekoliv, nejenom na Kladně, ten trenér bude sledovaný. Navíc já nejsem zas tak zkušený trenér, takže možná o to budeme v tom hledáčku těch fanoušků větším, nicméně druhá fáze té otázky, jestli je výhoda, že nejsem spjatý s klubem, že nemám žádnou historii s tím klubem. Myslím si, že to teď výhoda může být, nejsem ničím ovlivněný, ničím zkreslený. Uh-huh. A jste nejmladším trenérem extraligy, máte představu, proč se Jarda Jágr pro vás rozhodl? To nevím, proč se Jarda Jágr pro mě rozhodl. Nicméně myslím si, že je na místě říct, že asi jsem nebyl první volba. Pár trenérů tu ten post odmítlo a že jsem nejmladší, tak to tak je. Uh-huh. Jaký bude vánoční režim ve vašem týmu teď? Dodávám, že do konce roku čekají extraligové rytíře Kladno 3 utkání v Liberci, doma se Spartou, mezi svátky a v Plzni. Takže jaký je režim pro tým, pro vás? Tak ten program jsme už nastolili, dneska máme dvě fáze, zítra jednu fázi, pondělí jednu fázi, štědrý den necháváme volno, sejdeme se 25. večer a pak v podstatě jeden trénink a jdeme na zápas Liberce. Kdybych vám mohl na závěr splnit jedno hokejové a jedno soukromé přání, tak jak by zněla ta přáníčka hokejové? Tak já bych se radši vybral nejdřív to soukromí. už jsem zmiňoval, máme nový přírůstek v rodině, což je teďka pro nás to nejdůležitější, takže to tam bych si přál, aby všechno bylo v takovém pořádku, jako zatím je, a byli jsme všichni zdraví a hokejoví, jak jste řekl, vytáhnout ty rytíře do těch klidnějších vod a dodržet tady dílku té smlouvy, která bude. Držíme palce, já vám děkuju moc za návštěvu, u nás byl právě teď čerstvý extraligový trenér extraligových rytířů Jiří Čelanský. Přeju hezké Vánoce, uvidíme se na zimním stadionu. Díky, taky.